Takže tady předvádíme část našeho komického dílu. Náš vlastně oddíl vlastně kroužek začal už před 20 letama, vlastně 30 let už je to, v roce 1980. Takže kluci se rozkvičujou. Takže prakticky děláme jako gymnastiku, jako ta základní tělesná výchova, která je něco tam možná. Kluci moc chvátají. Jsou schopky zemena. Tak kluci se umístili většinou na medailových místech.
to jsou tady. Krásný koučík tady. No, tak to byl kontrachlát, pěkný, tady otočím. To jsou to tady. Jo, to Petr otočil, trošku Petr. Thank you.